Strana 3, prázdný obdelník, cvičení 3, čteme zadání. Přečti, napiš kolečka a napiš čísla 1, 2, tři. Čtu jedno červené jablíčko a můžete to přečíst klidně plus, ale mě to a se líbí více. A dvě Žlutá jablíčka. Jdu znázorňovat jedno červené jablíčko s názorním, jedním prázdným kolečkem a k tomu dvě žlutá jablíčka s názorním. Dvěma kolečky také, ale protože žlutá je jiná barva než červená, tak to budou jiná kolečka, budou to plná kolečka vypočítáme příklad 1 a 2 rovná se, kolik je to dohromady? 1 a 2 rovná se 3. Rovná se a píši číslo 3. Druhý řádek. Jedna zelená hruška a jedna žlutá hruška. S názorním pomocí koleček. Zelená hruška. Prázdné kolečko. Žlutá hruška, plné kolečko. Vypočítám příklad. Jedna a jedna rovná se, jedna dvě rovná se dvě. Píšu číslo 2. Tak, víno, dvě. Hroznová vína, fialová a jedno hroznové víno žluté dvě prázdná kolečka s názor, dvěmi prázdnými kolečky s názorním fialové hroznové víno a jedním prázdným koleč, plným kolečkem, vidíte, už jsem se přeřekl, s názorním to zelené víno. Dvě a jedna rovná se tři. To znázorňování není úplně lehké, já vím, ale vy to zvládnete. Takže toto bylo třetí cvičení.